A jsme tady společně po šesté. Chtěl bych začít textem z Bible. Nehleď na jeho vzhled, ani na velkou výšku, neboť jsem ho zavrhl, jelikož se nedívám na to, na co se dívá člověk. Vždyť člověk se dívá na to, co má před očima, ale Bůh se dívá do srdce. Soudíme druhé podle čeho? Podle vnějšího vzhledu. Je to tak? Je to pro nás zcela běžné, ale pamatujte, že Bůh nevidí věci ani lidi tak, jak je vidíme my. Dnešní úryvek z Bible zachycuje moment, kdy byl vybírán nový král. Bůh proroka ale upozorňuje na to, že vnitřní kvality jsou důležitější, než jak člověk vypadá. Králem se nakonec stal mladý muž, od kterého byste na první pohled nečekali velké věci. Ale Bůh v něm viděl obrovský potenciál. A přesně tak se na nás Bůh dívá i dneska. Možná máte pocit, že nesplňujete očekávání ostatních. Nebo prostě nemáte na to být těmi, kdo můžou změnit něco ve svém okolí. Neposlouchejme tyto lži. Pamatujme, že Bůh, který nás stvořil, nás považuje za své mistrovské dílo. A má pro nás, pro náš život velké plány. A tak ti, Bože, děkuju, že nás nevidíš tak, jak nás vidí ostatní, možná jak se na sebe díváme my sami. Děkuji ti, že v nás věříš. A můžeme žít s velkou důvěrou v té plány, které máš pro náš život. Když se dnes setkáme s lidmi, pomoz nám nedívat se na jejich vnější vzhled. Pomoz nám je milovat a vidět v nich to nejlepší. Pomoz nám vidět ostatní tak, jak je vidíš ty.